Konec měsíce května a začátek června se sešel v jednom týdnu a právě v tomto týdnu měli na základní umělecké škole velmi napilno, neboť do něho museli vtěsnat jak postupové zkoušky žáků do dalších ročníků, tak i zápis nových potenciálních uchazečů. Více již ředitel školy Pavel Starý. Takže máš pravdu, tenhle týden byl opravdu závodní a zkoušky jsme zvládli postupový jak z hudebních nauk, tak z hudebních nástrojů, tady v Hřmaňáku i na všech pobočkách. Někteří žáci sice měli velkou trému a měli obavy, ale všichni to zvládli a dobře to dopadlo, nikdo nám nepropadl. Všichni budou příštím roce pokračovat. Tak a co se týče teda zápisu? Takže probíhaly i talentové zkoušky, probíhaly ve všech oborech, tanečním, výtvarným i hudebním. Zájem byl velký, hudebníků bylo víc určitě, než budeme moct přijmout, zrovna tak tanečníků i výtvarníků a výkony byly i u malých dětí výborný. Ale to je zase na druhou stranu dobře, ne? Že děti mají zájem o to vzdělávat se hudebně, výtvarně, tanečně. Je to dobře a jsme rádi, že jich je tolik, že si můžeme vybrat ty nejlepší. Tak a poslední věc, Pavle, co Zuška chystá, blíží se konec roku, bude nějaký koncert? Tak na závěr roku, jako vždy, 15. června ve středu v synagoze od 17 hodin, závěrečný koncert, všechny zvu. Tak jsme se konečně dočkali. I tak by se dala nazvat následující reportáž, protože v neděli 11. června v 10 hodin dopoledne na nový autobusový terminál přijíždí první autobus z pravidelné linky Pardubice-Seč a tím tedy, dá se říci, bylo oficiálně zahájeno fungování terminálu. Všechna nástupiště jsou zastřešena, nechybí vytápěná čekárna, sociální zázemí a vzniklo zde i nové parkoviště pro auta, na kterém jsem napočítal 42 míst, včetně 3 pro osoby tělesně postižené. Samotná stavba je jedna věc, ale ta druhá a možná důležitější je dopravní obslužnost pro cestující a tu je potřeba dojednat s Pardubickým krajem. Do jaké míry se podařilo, na tuto otázku odpovídá starosta Heřmanova Městce Aleš Jiroutek. Ano, jednání o jízdních řádech probíhaly, probíhají a budou probíhat. Jsme na začátku první etapy, kdy přijeli první autobusy na terminál. V září se zástupci Pardubického kraje, kteří tvoří grafikon, znovu sejdeme zde na terminálu a i nad stolem, kde budeme jednat o jízdních řádech. Tento nový jízdní řád by měl platit od prosince a 100% nájezd autobusů na terminál bude od června příštího roku. Radnice se snaží zachovat výstup a nástup všech autobusových linek na náměstí, které je centrem města a kam většina našich občanů i občanů z okolních obcí dojíždí. Spuštěním terminálu, to znamená včera, v neděli, měly být všechny zastávky na náměstí zrušeny a autobusy měly zajíždět jen na terminál. Díky pochopení a vstřícnosti krajského úřadu Pardubického kraje, jmenovitě prvnímu náměstku hejtmana Michala Kortyše, tato jednání se jeví, že budou úspěšná a podaří se nám zachovat jak zastávky na náměstí, tak zastávky na novém terminálu. Mezinárodní festival Hudební léto vstoupil letos do svého 19. ročníku a kostel svatého Bartoloměje bude hostit absolutní interpretační špičku nejen klasické hudby. Celý festival byl zahájen v neděli 11. června a jaký koncert byl připraven na úvod a co nás čeká v průběhu celého léta, již více umělecký ředitel Jiří Kabát. Ano, dneska je neděle 11. června a zahajujeme 19. ročník festivalu Hudební léto v kostele svatého Bartoloměje a dnešní koncert se jmenuje Mládí par excellence a vystoupí na něm mnoho mladých talentovaných lidí, které sdružují různé programy, které pracují s nadanou mládeží. Náš festival bude pokračovat po 14 dnech 25. června koncertem Philharmonia Octet, což je dechové těleso předních hráčů jak české filharmonie, tak i světových orchestrů. Dále budeme pokračovat koncertem 6. července, vystoupí soubor Cello Republic. Následovat bude klavírní recital Ivoše Kahánka, již zmíněný externí koncert Hradišťanů s Jurou Pavlicou a vše vyvrcholí koncertem závěrečným 20. srpna zde v kostele svatého Bartoloměje, který bude opravdu poctou Johannesu Brahmsovi, kterého
190. výročí narození letos slavíme a my ho na tomto koncertě oslavíme s Karlovarským symfonickým orchestrem, solistou Jakubem Sedláčkem na housle, který přednese Mozartův houslový koncert A-dur a poté zazní veliká a překrásná symfonie číslo 2 D-dur Johannese Brahmse. Milí Heřmanoměstečtí, jak vidíte, náš festival nabízí opravdu pestrý program, z kterého si určitě všichni vyberete a my se budeme na vás jako organizátoři i jako pořádající farnost římskokatolická zde ve Heřmanovém městci těšit na viděnou na našich koncertech. Přejeme vám krásné léto a nejenom to hudební. Jak založit vlastní firmu a dělat vše pro to, aby byla úspěšná, zpracovat podnikatelský záměr a nachystat finanční plán, tak v tomto duchu se nesl veletrh firmiček, který uspořádali žáci 9. tříd základní školy, a to ve čtvrtek 15. června. Od 9 hodin se již čile obchodovalo a jak se říká, biznis běžel na plné obrátky, k dostání byly šperky, květiny, nápoje a pochutiny a my přidáme pár postřehů zástupců vystavovaných firem. Tady vyrábíme naše speciální náramky z korálku a tady si můžete vyrobit i své vlastní. Bromborák je ještě stále teplé. A poslední kousky na krámu. A nebo vybíráme peníze na úklek ve Zmarovém městci. Je to dobrovolný příspěvek. Děkujeme za nákup. Tak za 30 prosím, tady máte proteinama s vitaminama. Děkuju. A my už máme vyprodáno. Paní Dostálová, dle mého soudu veletrh firmiček proběhl velmi úspěšně. A jak to vidíte vy jako hlavní organizátor? Já to vidím velmi podobně, mám z toho velkou radost. Deváťáci byli skvělí, byli skvěle připravení, měli skvělé výrobky, skvěle nastavené stánky, bylo to prostě super. Zároveň mám velkou radost, že i veřejnost přišla a žáci z ostatních tříd také navštívili veletrh. Dokonce některé firmy i po hodině prodeje už neměly co prodávat, měly vyprodáno, takže já to hodnotím opravdu jako velmi pozitivně. Také probíhalo losování z řad návštěvníků o nejlepší firmu, tak jestli už víte, máte posčítáno, řekněte, kdo zvítězil. A ještě také řekněte, byly peníze věnované na nějaký účel charitativní. Tak bohužel posčítáno ještě nemám, těch lístečků, které byly v kasičce o nejlepší firmu, bylo opravdu hodně. Takže nejlepší firmu vyhodnotíme až příští týden a těch firm bude celkem 5 v různých kategoriích. No a finanční prostředky, které byly vybrány, deváťáci celkem vydělali 35 tisíc korun na veletrhu. 17 tisíc jsme se domluvili, že půjdou na charitativní účely a deváťáci sami vybrali, že budou věnovány zejména zvířátkům, takže část půjde do psího útulku a část bude věnována zvířátkům v pasíčkách. Konec školního roku na základní umělecké škole je tradičně uzavírán závěrečným koncertem studentů této školy a přehlídkou všech nástrojů, které se vyučují. Stalo se tak ve čtvrtek v židovské synagoze a na to, jak byl s celým rokem spokojen, odpovídal ředitel Zušky Pavel Starý. Pane řediteli, budete jenom chválit? Ano, budu. Myslím, že letos si chválu zaslouží všichni, jak hudebníci měli výborný výsledky na soutěžích, tanečníci dopadli výborně, přivezli spoustu diplomů, medailí z mistrovství. A jsem rád, že i na koncerty si našli návštěvníci cestu a že i dneska bylo plno. Dneska to byla vlastně poslední velká akce letošního školního roku, akorát poslední, co nás zbývá, je gala večer v Chrudimském divadle tanečního oboru a jedna malá akce, poslední třídní koncert. A tím zakončíme školní rok a chtěl bych popřát všem žákům i učitelům hezké prázdniny a že se v září sejdeme v plné síle.
Plesová sezóna sice již dávno skončila a ta nadcházející je také v nedohlednu, ale to žákům 9. tříd základní školy vůbec nevadilo, protože v pátek 23. června v místní Sokolovně uspořádali plesový taneční večer spojený se šerpováním všech absolventů. A já jsem měl před kamerou tu čest přivítat celý realizační tým. Mikuláši, první otázka naprosto jasná. Jak vůbec celý tento nápad vznikl? Tak vzniklo to v mé hlavě z představy maturitního plesu. A celá ta myšlenka se mi velice líbila, tak jsem ji uskutečnil za pomoci mých kolegů. Uspořádat takovou akci, ples, nebo jak nazýváte taneční večer, to je velký úkol i pro dospěláky. Tak jak jste se s tím popasovali vy a co vám dalo nejvíc zabrat? Tak my jsme k tomu měli skvělou pančelku Alenu Stránskou, která nám s tím velice pomohla a také má zkušenosti k tomu. A nejvíc se nám dala asi zabrat tombola. 6 hodin bylo zahájeno, svůj krátký proslov měla také paní ředitelka Jana Šindelářová a po něm přišlo na řadu již zmíněné šerpování. Šerpování se začalo tančit a na parketu se promíchali žáci, jejich rodiče a prarodiče, sourozenci a samozřejmě pedagogové. Mikuláši, zmínil si také sponzory, tak můžeš nějakého jmenovat a také řekni, co je hlavní cenou tomboly. Tak já bych jim touhle cestou chtěl všem poděkovat, protože bez nich by se to neobešlo. Hlavní cenou je u nás poukaz na hotel Jezerka na Seči. My šťastnému výherci popřejeme příjemný pobyt a co by to bylo za ples, kdyby žáci nepřipravili také nacvičená před tančení. Co říkáte, nejsou to děti ráje? Druhý ročník keramických trhů, pořádaný spolkem tradičních řemesel Bechyně a s podporou města Heřmanův Městec, se konal v sobotu 24. června. Krátce po 9. došlo na oficiální zahájení, o což se postarala místostarostka Zuzana Dvořáková a její bechyňský jmenovec. Přestože drobonce ale vytrvale pršelo, náměstí se zaplnilo a čile se obchodovalo. 10 hodin začala vyhrávat dechová hudba, trumpety pravděpodobně rozfoukaly mraky a mezi nimi již nesměle začalo vykukovat sluníčko. Přijeli jsme z Prahy do Heřmanova Městce na keramický trhy. Je to tu skvělý. Odpolední program zahájili žáci mateřských škol Jiráskova a Jonášova a bylo se na co dívat. Děti z Jonášovky také přispěli svou troškou do mlýna a po skončení jejich vystoupení obdarovávali přítomné keramickými knoflíky pro štěstí. Tyhle keramické knoflíky jsou speciálně vyrobeny pro tuhle akci, keramickou sobotu v Heřmanově Městci. A myslím si, že nebo celý náš kolektiv, že štěstí není nikdy dost. A když je štěstí, tak je i zdraví a to je základ. Nabitý program pokračoval, vystoupili děti ze školy základní a velkou pozornost upoutal kejklíř Michal Tříska. OK, jdeme žonglovat. U občerstvovacích stanic se také nezahálelo. A Viktore, co klobáska? A klobáska taky skvělá. Vše moderovala paní místostarostka a tak bylo dosti obtížné jí sehnat mikrofonu, ale nakonec se podařilo a moje první otázka byla, jak vidí budoucnost keramických trhů v následujících letech. Tak hezké odpoledne, já si myslím, po tom, co tady vidím kolem sebe, že ta budoucnost je báječná, že je nádherná, že máme do příští roku na čem pracovat samozřejmě, ale že lidi si k tomu cestu našli. A ještě taková otázka na vás, jestli už jste si něco koupila, nebo co vás nejvíce zaujalo?
Tak upřímně, já jsem neviděla ještě téměř žádný stánek. Byť tady běhám někdy o 7 hodin od rána, tak jsem nikde nebyla. Mám to v plánu samozřejmě a asi si určitě něco koupím, protože jenom to, co je tady kolem náměstí a to, co si lidé jako nosí, tak jsou nádherné kousky. A kdyby měl člověk neomezenou peněženku, asi by skoupil úplně všechno. Na pódiu se poté do svých kytar opřela táborská partička Cover Trio a potěšila srdce zejména starých rockerů a v našem případě i rockerek. Vše směřovalo k finále a tím byla poctěna, dá se říci, domácí kapela Smart Band. O úplný závěr se postaral opět Michal Tříska a své kejklířské dovednosti vylepšil o ohnivou show. Velké poděkování patří všem organizátorům, a to těm bechyňským i hřmanoměsteckým, a budeme se těšit na třetí ročník.